Je sobota 22. května 2010. Z nejstarších dochovaných listin se dovídáme, že stanovy dobrovolného hasičského sboru pro Broumy a okolí byly schváleny 22. května 1880 císařsko-královským místodržitelským výnosem. Sváteční dopoledne, dámy a pánové, vážení hosté, sestry a bratři. Dovolte mi, abych vás jménem Sboru dobrovolných hasičů Broumy přivítal na dnešním slavnostním shromáždění. Takže Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska uděluje Františku Perglerovi medaili za zásluhy. Václavu Schovánkovi medaili za zásluhy. Petru Lemonovi medaili za zásluhy. Jiřímu Závodovi staršímu medaili za zásluhy. Václavu Štochlovi medaili za příkladnou práci. A Pavlu Koňasovi medaili za 20 let obětavé práce ve Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Medaile za zásluhy.
předám panu starostovi a děkuji vám za odvedenou práci a do další spolupříčky přeju hodně zdaru. To je další zásluha hasičů, že se starají o mladé. V těch poměrech malých obcí, kde je poměrně málo různého vyžití, zábavy, oni je zapojí do hry, chystají pro ně akce a starají se o to, aby z nich vyrůstali občané, kteří jsou si vědomi toho, že na světě není jenom můj vlastní zájem, ale také zájem toho mého okolí. Tak za to chci také poděkovat. No a jak je mým zvykem, tak na takováto významná výročí, na tyto narozeniny, vozím malý dáreček, tak si dovolím panu starostovi předat dár ze svého nadačního fondu k tomuto výročí vašemu sboru. Víte, já jsem dlouho přemýšlela, co ve své zdravici říct, aby to bylo nové, neotřelé. Ono to zase moc k tomu není. Za co bych však chtěla určitě poděkovat je za to, že dokážete pracovat s mladými. A věřte, že těch organizací, které se věnují mladým, není mnoho. Velice si vážím činnosti a práce sborů a hlavně organizátorů, který dokáže připravit takovouto významnou akci, který si váží vlastně svých předchůdců, otců, dědů a dalších, který vlastně tuto myšlenku začali obhajovat před těma 130 a více lety a který vlastně i v tomto duchu spolupracují dál. Je dlouholetou tradicí, že při významných výročích pokládáme květiny u pomníku prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, vojáků padlých v první světové válce, československých legionářů a Františka Rosenbauma, dlouholetého činovníka brouského hasičského sboru a župy. Zahynul v roce 1942 v koncentračním táboře.
plesy, serafiem oděný, slávě Páně stvořený. Serafiem oděný, slávě Páně stvořený. Pán ten stvořil také vás, slavné Čechy vlasti krás. Serafa vám z nebe dal, váždy národ zpěvu zval. Serafa vám z nebe dal, váždy národ zpěvu zval. A ten národ pěje rád, žalmech však i touhu zná. By ten anděl hájil Čech, doskonání světu všech. By ten anděl hájil Čech, doskonání světu všech. Proto krásné Čechy mé, duše má se s touhou pne. Kde ty vaše hory jsou, zasnoubené s oblohou? Kde ty vaše hory jsou, zasnoubené s oblohou? Ukážeš se tu, že na to máš.
Odpojit akumulátor z toho vozu, aby bylo vyloučeno, že dojde k nějakému zkratu a zahoření toho vozu. Nyní vidíte, že je připravováno vyprošťovací nářadí. Vyprošťovací nářadí je poháněno hydraulickou jednotkou, která je umístěna ve voze. Ta souprava se skládá jednak z vyprošťovacích nůžek, z rozpínáku, dále jsou Souhlasím, že je to velmi důležité.
Zraněná osoba byla zhruba oproštěna, ale tím většinou zdaleka práce hasičů ještě nekončí. Nyní se musí postarat o to havarované auto, zajistit vznikající provozní kapaliny. Ale ty elektrody. Já ani ty si sedí dopředu, to nemusím. Thank you.